Sídliště Bohnice bylo postaveno v 70. letech minulého století a je domovem pro téměř 25 000 obyvatel. Za celou dobu své existence je spojeno s linkami 102, 144, 177 a 200, které sídliště obsluhují dodnes. Dohromady tak znamenají pro ulici Čimickou zátěž téměř 60 autobusů za hodinu. Tramvaje do Bohnic by tak tyto spoje výrazně omezily a nahradily. A mimo jiné by poskytly sídlišti přímé spojení s centrem města. Plány Rapidu počítají s vedením tratě jak po jižní, tak severní straně sídliště, obou ukončené zde na smyčce sídliště Bohnice. Díky nim budou zrušeny linky 144 a 200 a upravena trasa linky 102. Po jižní větvi přes zastávky Dunajecká a Krakov bude jezdit linka číslo 3 a po severní větvi přes zastávky Podhajská pole a Odra linka číslo 10. Kromě těchto dvou prodloužení dojde také k rozdělení linky číslo 17 na dvě samostatné linky 17 a 27, které budou jezdit v Prokladu a na severu Prahy budou mít dvě konečné, 17 na vozovně Kobylisy a 27 na sídlišti Bohnice. Tramvajová trať v Bohnicích přinese Praze i velice nevídanou linku, obousměrně polookružní 29, která bude jezdit jen mezi Bohnicemi a Kobylisy. Bude to vlastně takový tramvajový napáječ metra, který nahradí linky 144 a 200. A šachy se zahrají také v noční dopravě. 95 bude jezdit místo 93 do Ďáblic a 93 bude převelena sem do Bohnic. 95 sice stále bude jezdit do Čimic, ale přes vozovnu Kobylisy. Dnes ale nemá tento projekt moc šancí na úspěch, a to hned ze dvou důvodů. Za prvé nemá podporu na radnici městské části Praha 8 a za druhé naráží na odpor obyvatel Bohnic k tramvajím. Nezbývá než doufat, že se někdy něco změní.